Takže tady můžeme třeba vidět náramek, kde je teda napsané, že máme ho vytvořený z achatu purpurového a následně teda opalitu neboli měsíčního kamene a onyxu. No, já se tedy přiznám, onyx si nejsem jistý, jestli tady teda je. Je to špatně nafocené, takže... No, jestli teda ty úplně nejtmavší korálky jsou onyxem, tak ano, dobře, jo, je to možné, ale jinak teda pokud bychom brali achát purpurový, bylo by dobré zákazníky upozornit, když je něco dobarveného, pokoveného, ať s tím počítají, protože půjde z toho barva, hlavně v létě, když se ty náramky budou nosit každodenně, je potřeba počítat s tím, že z nich ta barva bude pouštět, aby prostě zákazník věděl, jo, že se na to má připravit a že třeba přes léto tyhle ty nabarvené minerály není dobré nosit. No, tím, že se to tam neuvádí, zase pro prodejce, který potom takovýhle náramek bude prodávat, jednak bude muset řešit reklamačky, hlavně přes to léto. Druhý problém samozřejmě, pokud člověk, který se třeba chtěl stát běžným a trvalým zákazníkem, protože byl spokojený s produktem, najednou zjistí, že ty minerály barví, no tak si uvědomte, že ten samozřejmě zákazník už vás znova nenakoupí, protože ví, že prodáváte kameny, ke kterým neuvádíte, že jsou nabarvené. A zase o zákazníka přijdete. Je to škoda, je to zbytečnost. Kdyby ten člověk počítal s tím, že ty korálky jsou barvené, tak je prostě přes tohle to nebude nosit a pak samozřejmě nebude naštvaný. No, to je jako zase docela zásadní věc. Jo. Ať už se budeme bavit o voskovaných minerálech, ať už se budeme bavit o pokovených, ať už se budeme bavit o žíhaných, ať už se budeme bavit o těch barvených. Jo, jakýmikoliv technikami, ony je samozřejmě více. Dá se pak samozřejmě ještě ty barvy i zapékat, takže samozřejmě to ještě pak dělá další, jakoby řekněme, odolnější vrstvu krustu, ale samozřejmě může se to prostě odbarvit za různých okolností, třeba při kombinaci s mídly, se sapanáty, když s tím někdo pak půjde do sprchy. Jo, určitě je lepší, než tady uvádět prostě text, co to všechno má údajně léčit, jak to udržuje rovnováhu v těle, tak spíš nějaké informace k tomu, co s tím náramkem teda dělat, jak se o něj starat. Jo. Já si myslím, že to tomu zákazníkovi dá mnohem víc, než něco, čemu v podstatě sám nebude rozumět a čemu ani nerozumí pomalu ten prodejce. To je jeden háček a druhý je tady použitý, jak tady paní píše, opalit neboli měsíční kámen. Opalit není měsíční kámen, budeme rádi, když si to na českém trhu opravdu všichni prodejci zapamatují a budou to brát jako fakt. Já tady schválně ukážu z Wikipedie článek o opalitu, jo, ať se tady podíváme, dám tady teda autopřeklad. Ale když si to vezmeme, tak opalit je obchodní název pro umělé opaleskující sklo a různé stimulátory opálu a ano, je tady napsané měsíčního kamene, ale je to prostě obchodní název pro umělé opaleskující sklo. Pokud teda chci tvrdit, že jde o imitaci opálu, imitaci měsíčního kamene nebo něco ve spojení s těmihle dvěmi minerály, je potřeba si říct, že je to prostě sklo, tudíž to není vůbec žádný minerál a ani k němu nemůžeme uvádět žádné účinky, nic. Jo? A pak právě se mi tady líbí ta poslední věta, která vlastně přesně naráží na ten problém, který tady je. Někteří prodejci budou prodávat opalit jako opál nebo měsíční kámen. Na českém trhu opravdu velmi častá věc. Je tady k tomu napsané, že teda citace nutná. Já bych možná uvedl zrovna citace od nás z České republiky, dokonce i od nějakých prodejců korálku, kteří to takhle nabízí. Není to prostě dobře. Jo, pokud opalit vydáváme za měsíční kámen a píšeme k němu ať už účinky toho měsíčního kamene, nebo dokonce jsme si i vymysleli nebo skopírovali od někud nějaké zbloudilé vymyšlené účinky k tomu opalitu samotnému nebo z opálu odkopírované. Opravdu je potřeba si říct, prostě nejde o opál. Prostě mám takový dotaz, co to znamená obchodní název? Tak, obchodní název je něco jako obchodní značka. To znamená, máme třeba smartphone, že jo, a ten můžeme najít v různých, že jo, značkách. Mm-hmm. Máme Samsung, máme iPhone, jo, máme tady prostě Huawei a další prostě, jo, značky. Mm-hmm. No a samozřejmě to je prostě obchodní název, obchodní značka pro různé smartfony. Takže když se prostě budeme bavit o telefonech, můžu říct, já mám Huawei, já mám iPhone. A každý už prostě bude vědět, o co jde. Když se řekne opalit, taky mělo by být každému jasné, že jde podle tohohle z toho obchodního názvu o opaleskující sklo, nikoli o měsíční kámen. Jo, tohle je potřeba si říct, prostě to samé je tyrkenit. Tyrkenit je umělý tyrkyc. Našel jsem třeba i obchody, ukážeme se to tady pak i vlastně dále, kde za tyrkenit uvádí někdo dobarvený magnezit.
Není to správně. Samozřejmě mělo by se opravdu uvádět striktně, že tyrkenit je syntetický tyrkis, to znamená uměle vyrobený, nejčastěji z titanové bělovy nebo z pryskyřice. No a to je ten obchodní název, to znamená, není to právě ten problém, že třeba na tom AliExpressu oni uvádějí obchodní název, neuvedou tam, že to je zavedený obchodní název a ty české e-shopy, kde uvádějí opalit, že to je měsíční kámen, tak vlastně dělají hloupě, etc. a ukazují tu neznalost? Samozřejmě. Je to jeden z těch zásadních problémů, protože, nebo spíš takhle, on je tady háček, že někdo si prostě dá jenom ten auto překlad a už nad tím třeba nepřemýšlí, jo? Že on je tam napsané opalité, jo, Moonstone, jo, nebo ten opál, nebo imitation of opál, jo, nebo synthetic opál, jo, ale zase ne každý si to třeba umí přeložit, umí dohledat. Já to samozřejmě chápu, jo, je to problém, ale je to problém nás, kteří to kupují a kteří si ty informace nejsou schopni dohledat. Když se tady podíváme, já když napíšu do internetu opalité, jo, prostě v angličtině, vyhodí mi to jako první odkaz Wikipedii a můžu si to přečíst. Hmm. Takže je to v podstatě i na nás, jestli jsme schopni si ty informace dohledávat. Je to lenivost. Lenivost. Tak, jo, dá se to říct. Na té Wikipedii se dá dohledat většina těch informací, tak jako už jsme třeba ukazovali i u toho zlatého avanturínu. Stačí si napsat Goldstone a hned mi to vyjede, co to je. Hmm. Že je to prostě avanturínové sklo takzvané. Zlatý avanturín, syntetický sluneční kámen. Jsou tam ještě i další synonyma k tomu, které se třeba používají. Tady máme to samé. Jo. Takže určitě je dobré hledat a zjišťovat. Pokud nejsem si jistý, prostě jdu vyhledávat, snažím se najít a nějakým způsobem po těch informacích se pídím. Není dobré jenom slepě kopírovat. Jo. Tím nikdy se nic nedovím a rozhodně můžu pak jenom se přidat k tomu, že šířím zase nějakou fámu a nepravdu o něčem, jo, zbytečně. Takže to bychom měli teda k tomu profilu. No. A zase tady potom jakoby v tom textu akorát můžeme vidět spoustu jakoby věcí, které jsou tady prostě užité bohužel zbytečně. No, takže opravdu autorce doporučíme ty texty ideálně opravdu oprostit od toho, co není schopna dokázat, co je na hraně zákonů, aby tady prostě nebyly žádné zbytečné problémy pro ní potom do budoucna, když začíná. Já si myslím, že je dobré hnedka ze začátku začít tak, aby pak ty problémy právě nebyly. Hmm.